Vánoční cukr výjdu na tebe. Asi bych před večeří neměl, ale kdo se o tom dozví? Bracho, co děláš v té poličce? Kámo, v pohodě? Víš ty? To je fuk. Santova továrna na hračky. Ahoj, práskači. Tak, co pak jsi zjistil? Zjistil jsem, že mladí titáni strašně moc zlobí. Tak povídej. Kyborg například chodí před večeří na cukroví. Au, proč jsi mě praštil? Protože nic nemáš. Cukroví se nepočítá. Možná potřebuješ víc přesvědčování. Polepším se, slibuju. Chci špínu na tvé těsné kamarády? Ať to stojí cokoliv. Ne, to ne. Odposlech si rozhodně nevezmu. Ale, to víš, že si ho vezmeš. Když ne, tak tu na tebe budou čekat rolničky. Tak jo. Vypadá to, že jsem letos byla opravdu hodná. Kde mám zubní kartáček? No co, star by to nevadilo. Zakázané pití z krabice. Jo, sluší mi to. Nikdo si nevšimne, že jsou tyhle vypracované půlky jenom obyčejný podvod. Co děláš v mém pokoji? A co všechno jsi teď viděl? Tak odpověz! Nic jsem neviděl. Nic ohledně půlek nebo nějaké neplechy. Vůbec nic. Kdo tě poslal? Že mi chce Kyborg ukrást tajemství pěkných půlek? Ne, kámo, nikdo mě neposlal. Jen jsem se ztratil. Nic víc. To se mi nějak nezdá. Máš odposlech! Titáni? Máme tady mezi sebou krysu. Beast Boy nás totiž všechny špehuje pro Santu. Řekni, že to není pravda. Donutil mě k tomu. Získal na mě usvědčující materiály a ten starý sob ze mě málem vymlátil duši. Pořád si ale krysa. A navíc i zrádce. Co se mnou uděláte? To jediné, co nám zbývá. Půjdeš okamžitě spát. Aha, já spím rád. S masožravými rybičkami. No tak, lidi, nedělejte to. Udělám cokoliv. Cokoliv, říkáš? Co kdyby si využil svoje špehovací schopnosti k dobru a donášel na veselýho tlouštíka? Co když mě ale chytí? Ten šílený sop mi pak dá určitě rolničky. Na to si měl myslet dřív, než si nás zradil. A teď utíkej zpátky za Santou. Budeme tě bedlivě poslouchat. Jsi na pozici? Jo, ale... Prostě to udělej! Pošta severního pólu. Drahý Santo, mohla bych dostat medvídka? Doufám, že se ti líbí můj obrázek. S láskou, Jane. Nesmysl, úplný nesmysl. Jen za tohle půjdeš na černou listinu. Tohle musím zaznamenat. Co to bylo? Čichám tu nějakou krysu. No, jestli tady nějaká je, určitě by si dala sýr. Mám tě. Myslel jsi, že ti to projde? Ani náhodou, chlapečku. Teď mi řekni, kdo tě poslal. Kdo asi? A teď máme špínu i my na tebe. Odsuzuješ kresby dětí. Kritizuješ jejich dopisy. A špatně spravuješ seznam hodných a zlobivých dětí. Zkrátka tě teď máme v hrsti, Santo. Cože? Vy mi vážně vyhrožujete? Díky vašemu malému zelenému kamarádovi jsem nazbíral dost důkazů, abych vás nechal na černé listině do konce vašeho života. Zdá se, že jsme na tom stejně, Santo. Když nás teď odhalíš, tak my zase odhalíme tebe. Pak bychom se mohli dohodnout, že si tyto neblahé informace necháme pro sebe. To by možná šlo.